Mekáč, KFCčko, Burger King a nově i Popeyes. Všechny tyhle fast foody mají společnou jednu věc. Kvůli tobě zavřeli 4 pobočky, ty pašíku! Všechny tyhle fast foody mají tajný nebo neprodejný položky, který se dneska pokusím získat. Ty Petře, jak jsi to myslel s tím pašíkem? Tak jo, Peťo, jak je máš hlad? Kámo, obrovský. Jak dlouho jsi nejedl? Kámo, už 15 minut. Kdo si jako první pohne, gej? Tímhle videem dost už se navazujeme na video z minulého roku, což bylo první video, takový jako první Ogi Company video. Máme na to hezký vzpomínky. Takže čau, já jsem Ogi, jsem z kanálu Ogi, ale jo, 160 kg. A tam jsme lovili tajný jídla ve fast foodech, ale dneska nelovíme jenom tajný, ale i zakázaný, už dávno zrušený jídla, anebo prostě jenom nějaký super tajný specialitky. Stejně jako minulý rok, tady i dneska budeme lovit chicken nugget burger, protože nám minule strašně chutnal, byl za neuvěřitelný peníze. A zajímá nás, jestli ho ještě pořád dostaneme. No a potom se podíváme na takzvaný side. Na sushi burger, což v překladu znamená sebevražedný burger, což je pravděpodobně něco, co nemůžu žít. takže tomu řekneme třeba burger spáchat nežití. Ten by měl obsahovat 4 masa, 4 sýry a slaninu. A jako poslední věc řekneme o Bacon Sunday, což neznamená slaninová neděle, nýbrž takový ten zmrzlinový shake, ve kterém bude nasypaná slanina, mělo by to být jako na sladko. Jsou to všechno jaký speciály, pravděpodobně se na nás těžce vyser, pojďme to zkusit dovnitř. May I please have a water, please? Dobrý den, abych poprosil jeden chicken nugget burger. Potom bych vás poprosil jeden sushi burger. Já jsem viděl frára, co to jedl a byl spokojený. 4 patties, 4 cheese and bacon. Bacon sundae, jestli byste zvládli. Takže mám dětost, samozřejmě nějakou vanilkovou zmrzku a natáhat vám na to slaninu. Ježíš, to by byla úplná pecka, to je přesně to, co si přeju. Jo. Takže to zvládnem. Pane bože. Nutný říct, my nejsme jako freshmeni, tudíž my bychom každou spolupráci v těchto videích přiznali. Tohle to není na spolupráci, paní jenom měla radost, že točíme. Dostali jsme bezední kelímky zdarma, jinak jsme si objednávku poctivě zaplatili. Takže Péťo, nesu ti tvoji oblíbenou 50-50 poměr Pepsi na malinovka. Viděl jsi ten dep, co jsem tam udělal? No, v tu chvíli jsem řekl, že jsi debil. Chicken nugget burger je věc, kterou jsme objednali i minulý rok a mají v nabídce i dneska. Paní ho tam namarkovala jako chicken burger, takže to stojí 42 korun. Salát, omáčka, 3 nuggetky, přesně tak, jak si pamatuju. Za 42 korun 7 z 10. Důvod, proč tahle taška vážila jako novorozeně, je jenom tady ta věc. Je tohle je wopper, který je potulněný, jsou v něm 4 masa, 4 sýry a nějaká slanina navíc. Celá kuchyně z toho byla klasicky úplně hotová, zase jsme si udělali skvělou reklamu ve fast food řetězci, a jdem to otevřít. Chceš udělat top down shot? Kamo, jakože mám na tebe vlézt. Jo, jo, pojď. Hele, a nevypadá to trošku divně, jak nade mnou stojíš. Tak to je fakt, ale... Hej, vyser se na to, pojď vedle mě. Mrzlina se nám roztejká, já musím rychle. Tohle je burger, po kterém chcete spáchat nežití. Viděl jsem jednoho Američana, který to ochutnával ve svým traku, byl z toho úplně nadšenej. It's so big, I have to unhinge my jaw. Tohle je fakt jako nálož. To je fakt too much. Jakože to je too much na to, aby to bylo dobrý. 6 z 10 jenom kvůli tomu množství masa, pojď to ochutnat. Lepší než ten velký v Mekáči. Bože, je by zle. Poslední slaninová neděle, která mi teče všude po stole. Možná si říkáte, to je dost zvláštní kombo. Ne, přátelé, tohle je můj každodenní morning snack. Tohle je můj pre-workout. Tak co, vole, jak to je? Ještě nevím. Hele, nech mi tam taky. Není to fakt špatný. Jestli tohle chcete zkusit, udělejte to víckrát v životě, to potřebovat nebudete. Hele, 6,5 z 10, to je fakt jako zajímavý. Děkuji. Kdo se jako první pohne, je gay? Nevadí. Kam, já nevím, no, já mám prostě pocit, že kdyby to třeba viděla, nevím, moje babička, že mě zabije. Já jsem si, že kdyby tě zabil, by byl třeba Honcík Punčochář. I když zrovna ten možná ne, kam, ale to zají k večeři, co je dneska k večeři? Bacon sundae. Jsem tady právě Petkolovi lil ten sundae do krku. A když už to měl plnou bradu, tak si začal stěžovat, že je intolerantní na laktózu. It's glummy. Trošičku natýká. Jsi červený nějaký, kam, je ti dobře? Honzo, chtěl by ses nějak vyjádřit k tvýmu parkování. Řídil jsem nalitej. Nacházíme se na plzeňském nádraží, který už je konečně rekonstruovaný.
Minulý týden jsem si tady byl pro bagetu. Víš, co se stalo, když jsem pod posledním videem řekla, dej lidi odběr? Kamo, 5000 lidí dalo odběr. 5000 lidí z vás se zbláznilo a dalo ho. Tak budejte i teďka. Pamatuješ si mýho prastradu Emila? Ten v tomhle autě přišel o panictví. V KFCčku jdeme na dva itemy, naštěstí se ani jeden z nich nemenuje nějak zvráceně. První item je double down, nahoře maso, dole maso, prostě nějaký dobroty a potom naked twister. Naštěstí se ani jeden z nich nemenuje nějak zvráceně. Hele, jo, levá noha na modrou, pravá ruka na červenou a jsi u toho nahej. Tak přesně to si jdeme dneska objednat do KFCčka. Zahrajeme si s pánem naked twister. Actually, naked twister by měl být obyčejný twister, který je nahej, slečený z té tortily a měli by vám to naservírovat v kyblíčku, takže uvidíme, jak se na to budou zaměstnanci KFC tvářit. Debni. Debni. Já jsem součástí vlny Bring the Deb Back. Bojuju o to, aby jsme vrátili debování jako prostředek běžné komunikace. Prosím, vraťte to. Já bych se chtěl zeptat, jestli máte v nabídce Double Down. To ještě paní neví, že mám záloze za twistra. 45 za tohle? Ano. OK, a můžu ještě mít jednu nabídku, teda nabídku ne, já nabídku nemám pro vás, já mám hlad. Já bych potřeboval naked twister ještě. Okay. Já jsem alergický na lepek právě. Tak to je ale samo. Tam mě to nevadí, mě to vadí jenom v té tortile. Five minutes later. Na čem to bude? Je to živě až na Mars, no. Jisto, ale. Kam to natáčíte? My to natáčíme, prosím tě, to půjde na Mars. První item, co jsme dostali, je ten double down. Čekal jsem ho větší, ale máme ho namarkovaný jako cheeseburger za 45 korun. 4 stripsy se sýrem za 45 korun. Kámo, není to absolutní. Kámo, to je třeba po půlku levnější. Kámo, není to absolutní skem to, co jsme právě teďka zase udělali. Ty jsi tomu dostal ten příbor, a budeš to žád rukama, ty jsi taký prase. Já jsem z toho nevšiml, vole. Měl bych to vzít tím příborem, no. Už je pozdě. Já se musím dát full bite, já se musím dát full experience, protože dát si půlku double down je totiž jako svlíknout holku jenom tak napůl. To je lepší. Pořád žeru jenom stripsy, pořebaný sírem, na který někdo vylil trochu síra, s kečupem. Není to zase takový banger. 4 z 10, přátelé. Vždy je prostě divný. To je tím cheese dipem, kámo. This is cheese sauce. Guess what it's made out of? Sauce. Yeah, you're right, it's cheese. Dobrý zjištění je to, že pokud dokážete být tak sympatický, jako jsem třeba já, a máte za sebou Petkola, který natočí video, který uvidí tolik lidí, jako točíme my, tak jsou ty fast foody docela otevřený k tomu hrát tu debilní hru s váma. Poslední KFCčko je item, pro který jsme se ku podivu dneska ani nemuseli svlíkat, je Naked Twister. Koukej, tohle je pecka. Co víc tomu říct? Twister za 115. Okradete se o tu tortilu, ale jestli máte rádi Twister, tak tohle je pecka. Tomu dávám solidních 8 z 10, je prostě dobrý. Udělej Láďu špačka, udělej etiketu. Hoši, hoši, když se mnou budete couvat, tak vás poblinká. No to snad ne. Ukaž nám, jak se správně dle etikety rabnout pod stolem. Rub one out under the table. 7 z 10. Máme tady hodně rušno, každopádně dneska nás čekají ještě poslední dva fast foody, Mekáč, kde to bude hodně náročný, a Popeyes, pro který si pojedeme až do Prahy. Tak určitě sledujte až do konce. My jsme mohli dát challenge, kdy spálíme všechny kalorie, co ten den sežereme, vole, to by jsme byli pěkný kluci. Já ne. Ne, to by to... Já ne. Neboj, Péťo, to by neslušilo. Cvičit zásadně ne. Péťo, neboj, to by neslušilo zubnout pár kilo. Já jsem tě jednou viděl trošičku pohublýho po nemoci. Některý lidi mají prostě tváře jako slabikáře, víš? Třeba ty. Já ne. Má vůbec jako ještě cenu představovat to místo za mnou? Kámo, my už jsme tady třeba po čtvrtý. Tohle je to místo, kde jsem paní Ukasi místo pochvaly řekl, že já jsem neskutečný. Tohle se nám tady podařilo poskládat, tohle je ten samotný výsledek, takže jsem neskutečný. Like. Odběr. Vy moc dobře víte, proč jsme tady. My potřebujeme redemption z minulého roku. Přátelé, tohle je Mac Gangbang. Tam, že tam bude prostě obrovská cenzura. Ne, reálně, přátelé, jsme tady dneska pro tři itemy. Jsme tady pro Mac Gangbang, což by měl být Mac Chicken vložený do double cheeseburgeru. Kdyby si ty byl McDonald's employee, potěšilo by tě, kdybych přišel já s tebou s kamerou a řekl si o Mac Gangbang? Rozhodně. Ještě možná stojí za zmínku, že ty názvy těch burgerů, který jsem tady přečetl, který nechci rozhodně opakovat, nejsou samozřejmě z internetu, to jsem si vymyslel já. A občas mám fakt energie, že bych se svlíkl a prostě vykoupal se nahý ve fontáně. A občas mám náladu, kdy to fakt udělám. A pak jsou dny jako tenhle, kdy už jsem se takhle vykoupal ráno a už třeba nechci jako víc trestních oznámení v jeden den. Dobrý den, já bych vás poprosil jeden Mac Gangbang. Tak to nemáme nic jiného? Ne, počkejte, to není sranda, to je opravdový item. Máte ho? Ne. Můžu zopakovat to, co jsem zopakoval minule? S Mekáčem spolupráci nechci, přátelé. Tohle je korporátní přístup. Tohle je nuda. Takhle. I s tímhle jsme samozřejmě počítali, tohle se může stát, proto tady mám připravený eso v rukávu. Konkrétně žaludový. Asi bude na čase zavolat Karlovi. Kdo je Karel? Čau, ahoj, já jsem Karel.
jsem vášnivý cyklista, milovník svojí ženy, násilník, otec, manžel, násilník a člověk, co má rád dobrý oběd. Také rád mlátím svojí manželku. A jestli jedna věc, kterou na tomhle světě nesnáším ze všeho nejvíc, tak je, když mi někdo ten oběd odmítá podat. Takže si to s nima teďka jdu vyřídit. Počkej, Honzo, vole, ta ženská ti urve koule, kámo, to nemůžeš. Ta byla fakt ostrá, ta ti málem rozbala trošku už předtím. Já jsem Karel. Nelekejte se prosím názvu, scháním McGangbang. To je McChicken hozený v double cheeseburgeru. Přesně tak, jak si myslíte, že to vypadá, tak přesně tak to vypadá. Tak to jste mi zachránili den. Ne, děkuju. Jsem z Ruda? S těm dětem nedám ani ho. Tak jo, tak vám moc děkuju. Mějte se, nashledanou. Vypadá to malinký, na fotce se mi to zdálo větší. Pojďme se na to podívat. Odpočítej mi to norsky. Tohle je můj první Mac Gangbang, to je paráda. To jsem si vždycky přál. Tak díky, mějte moc hezký den. A díky za ten gangbang. Slib mi, že už tohle nikdy nebudem dělat. Ale kdybys tady přede mě teďka dal písko ještě, tak do nich zarazím hlavu a budu se tam točit takhle. Jsi nějaký červený. Nevím, proč máme tuhle scénu setupnutou zrovna v zatmaveném autě na zadních sedačkách. Každopádně, přátelé, tohle je můj první Mac Gangbang v životě. Teďka se za tenhle dvojitý burger můžete tipnout cenu. 3, 2, 1, je to 127 korun, což je mnohem lepší, než jsem očekával, upřímně. Pojďme to tejsnout. Můžete si to udělat doma, můžete si ty dva burgery koupit, splásnout je do sebe. Kupuji tohle je dobrý. Kombinace hovězího a kuřecího masa. Je tam třetí cír, je tam salát, je tam teda housky tři prdele. Tohle to není vůbec špatný, za ty prachy je to zajímavý. Pravděpodobně vám to odmítnou udělat, protože i tenhle pan manažer, byť nám teda jako svolil, udělal to pro nás, tak se na to úplně netvářil. Takže Mekáč má asi pro svý pobočky a zaměstnance o něco přísnější pravidla než jejich konkurenti. Za to dávám palec dolů, za to dávám obodíček míň každopádně. Tahle monstrosita si zaslouží solidních 8,5 bodů z 10. A poslední fast food, který nás čeká, je Popeyes. Ten ale v Plzni nemáme, takže musíme vyrazit opět do Prahy. Přátelé, dorazili jsme kousek k Praze, jsme ve vesnici Stehelčeves. S tímhle místem mám hned několik problémů. Za prvý, já si nechci ani prozrazovat, kolikátýho je, protože vím, jak to s těma vydáma je, jo. Máme 5. června. Jsme pár dní v České republice po povodních, obzvlášť u nás na Plzeňsku, tam se to fakt prohnalo, to bylo brutální. Období největších dešťů a klimatických ohrožení na naší zemi a tady McCafe za Vlažou. Asi tam zajdeme pěšky, ujdeme to? No nevím. No, zkusíme to. Dneska točíme takovou parodii na 10 000 kalorií za 24 hodin, protože to, jak mi teďka je v žaludku, to je neuvěřitelný. Pokud si představíte to Popeyes na Václavském náměstí, na kterém jsme my byli, ze kterého jsme vám udělali skvělý videjko, mimochodem máte ho tady nahoře, tak tohle z toho je jediný další Popeyes v České republice. Už tady zatím žádná jiná pobočka není, máme tady teda jenom dvě. A my si tady teďka jdeme ulovit další dva skvělý itemy, ze kterého z nás budou mít obrovskou radost. První je chicken biscuit, což by mělo být kuře hozený prostě v biskytu v sušení. Nevíme vůbec, neznáme vůbec vlastně postoje Popeyes k takovýmhle customizacím, takže jsem hodně zvědavý, jak se k tomu budou stavět. Potom tady máme Cajun Gravy Fries, což by měly být prostě hranolky politý takovou hodně speciální omáčku, která se v zahraničí dává třeba k bramborový kaši, jenomže tady bramborovou kaši nemají, takže nám pravděpodobně nic nedají. A úplně poslední, Naked Chicken Tenders, prostě to bude kuře, který by nemělo být obalený v tomhle fancy trojobalu, který znáte ze všech plakátů a co tvoří tu největší klasiku. Dobrý den, děkuji za uvítání, já bych poprosil jeden chicken biscuit. Jenom tohle. Vy máte chicken biscuit? Jo. Měl by to být jako secret menu item. No, no fakt. Jaké videjko. No, kdo se první pohne, je gej. Prohrál jsem. V ostudu jsme dělali. Ne. Kdo se pohne, je gej. Cajun gravy fries? Regulární, střední nebo malý? To jako taky máte. No jasně, velikost. Velkou, střední nebo malou? No tak třeba velkou, kámo. A úplně poslední Naked Chicken Tenders? Bez strouhanky? Musí být jako nahatý, jakoby bez toho trojobalu. Já mám totiž alergie na kuře. A je tam kuře v tom? Ježiš, tak to já nemůžu jíst tohle. Takhle 400. Ať se to v té kuchyni ale povede, kámo. OK, tak tohle dost razantně mění situaci. Popeyes nasadili hodně vysokou game. Já jsem volal. Máte tady omáčku ke kaši, bramborový, co se jako v Americe dává? Bohužel, tohle to v Česku neprovozuje. Jasný.
Měli jsme tři přání a to byly hranolky, které by se daly namočit do grévy, která tady v Česku vůbec není. Další přání byla chicken biscuit, kde by měla být sušenka, která by měla být nějak smíchaná s kuřetem. Absolutně nevím, jak se to Frárovi podařilo domluvit, ale říkal, že to tam je. A třetí byly naked tenders, který jsme nedostali naked, to se byl manažer mluvit, že to prostě nesvedou, takže máme normální. Moc doufám, že aspoň jedno z mých přání bylo vyslyšeno. Má vůbec cenu teda tohle z toho hodnotit, ukáž, já to jako košnu. Právě mě chápalo, muh pláče. Cápek, co nám to tam prodával na té kase, byl tak v pohodě, že jsem měl chuť udělat backflip z té radosti, kamo. Fakt, když mě ten týpek na kase neskemnul, kamo. Ty biskyt nějak nevěřím, byla nějak moc rychle připravená. Kde je to kuře, kamo? Já se sem táhnu 100 km, protože mám tři přání speciální podpultový, který chci zařídit. Nedostalo se mi ani jedno. Bohužel, Popajs mě v tomhle velmi zklamalo, nebyli nám schopní splnit ani jedno ze speciálních přání, ale jak pan manažer, tak frajer, co tam dělal za pultem Honza, byli fakt tiprý, byla to prdel, takže aspoň, že jsou tady veselá kopa, když nám to nesplnili. Dnešek byl prostě plný záhadných jídel a překvapení a já už radši jdu domů, protože mám pocit, že mám jedno překvapení v gatích. Tak čau.